Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Ruml. Ondřej Ruml, pro ty, co by náhodou nevěděli, zpěvák, ale taky takový experimentátor, že jo? Velmi jaksi zažraný experimentátor. Přitom ale jste zpíval v muzikálech a zpíval jste normálně, ale postupně inklinujete k tomu být si sám sobě pánem, že jo? Přesně tak, no. Já rád experimentuju a rád sám sebe překvapuju, nebo rád hledám nové věci, které mě baví. Takže pořád... A muzikály už teď neděláte? Ne, muzikály už nedělám. Ne, vůbec. Mm. A jsi tam zpíval hlavní role a tak, že jo? No, tak už jsem se unavil tím trochu. Jo. A možná oni se taky unavili, ty producenti se unavili mnou. Jo, takže teďko se věnujete svým konceptům jenom? Teďka hodně koncertuju se svým aktuálním projektem, ale i vlastně s tím předchozím. A vy máte ten koncept to Na hubu, nebo jak se to jmenuje? Na hubu, no, to je tady, já jsem vám přinesl. A to je to, jak tam děláte všechno sám vlastně, že? Mm. To je moje poslední deska, jmenuje se Na hubu. No, to je krásné. No. A vy tam hrajete všechno sám na pusu, že? Všechno tam zpívám, celý je to naspívaný. Kromě jedné písničky, kterou mi pomohla nahrát moje žena, protože ona umí výborně jeden zvuk, který já neumím. Měli bychom říct, že vaše žena pochází z Kuby, že jo? Ano. Tam jste ji poznal? Ne, já jsem ji poznal v Praze na předávání cen nějakých televizních. Ona se mnou tančila tam. Jako jo, jo, to ale chápu, no. No ne, tak si v tom tanci, no tady vás máme s partnerkou, nebo s vaší paní tedy. Ano. No to, jak oni tančí, to je jako strašná síla, že jo? Dej jim to holkám, no. Já vždycky při dovolený na to koukám, no. Jako na moji ženu, nebo? Ne, na vaši ženu, ale takhle, jak tančí ty latinoameričanky. Jo, jo, jo. Ale já jsem daleko, takže... Já se na ně jenom dívám. No, ale tak ona vám tam pomáhala s nějakým zvukem? No, ona umí zvuk, tomu se říká kláve, to je vlastně základ kubánské hudby, to je... To umíte pěkně? No, ale ona to umí, jako kdybych tohle tak desetinásobně jste to dělal? Zesílil. No, tohle neumím. Umíte? Ale tak já bych mohl k ní chodit na hodiny. Možná byste se to naučil jako ona. Pak byste se mnou mohli jezdit jako host. To je takový sebeponižující zvuk chvílem. To uděláte a hned cítíte, že jste kretén, jako. Že vám to jako nejde. No. Jo, jo. Já umím tohle. Tak můžeme... Víte to? Tak to dáme dohromady. Tak... Neudělejte to. To má. Tak vy neumíte ty zvuky. No, no tenhle to neumím zase, no, sakra. A umíte tohle? No, to je jak utopit doktora Mráčka. Tohle. A tohle? Jo, tohle umím. To je... To bylo dobrý. Hezký. Ale mi blbě teď. Myslím, že Řepky, ten vám urazí palici. Už leju. On nechtěl. Ale už je vaše. Nejste řekl. No já jste pěl a já jsem koukal na ně, jestli startuje. Ne, než jste řekl, že mi urazí palici, tak jsem myslel, že říkáte, že to je z Řepky. jako řekl. Jo. Jo, pohodě. Ne, nemá dobrou náladu, bacha. Jak dělá takhle, tak je nahřátej trošku. Kateřino, škrábání. Je to na vás, když tak oškrábejte až do krve, hlavně ať je klidné. No, a takže
No a tohleto na tu pusu, to jste trénoval doma nějak, nebo najednou jste zjistil, že umíte hodně zvuku? Ne, to tak sbírám celý život, sbírám zvuky, fanda, vymýšlím si zvuky, nebo poslouchám zvuky a snažím se napodobit. Většinou se ale snažím napodobovat zvuky hudebních nástrojů. I když jsou zvuky třeba zvířecí různý, který se dají napodobovat. No a umím. Jaký třeba? Mňau. No. To bylo debilní. A já umím. Mňau. Tam seš udělal šťastným na chvíli. Vy tady budete zpívat, se nám slíbil, že jo? Mm-hmm. A taky to bude nějaký takovejhle druh. No já jsem si tady připravil písničku, která je známá. Je to světový evergreen, který se jmenuje Stand By Me. Ale no, já ten znám Lennon. No, jo, to, ale jo. Já jsem ji trochu přearanžoval, tu písničku. No ne, ale budete to zpívat jenom normálně, obyčejně, jako? No neobyčejně, tady speciálně. Ne, ale jako budete stát u mikrofonu a zpívat Stand By Me, no? Budu stát u mikrofonu a budu vlastně vrstvit na sebe. No, to se chtěl, budete vrstvit. Jo, vrstvit, no. Já mám takový přístroj, který vlastně mi pomáhá tu písničku navrstvit tak. Looper, přesně tak, vy to znáte. Ježišmarja. Proč vám to vysvětluju, tak jako... Proto se ptám, jestli jste přišel s nějakým pořádným krámem, no. Přišel jsem s takovou krabicí. No tak si dáme somka, pak si to když tak ještě dopropadem. Tak si to pak dovysvětlím. No. Dobře, tak jo. Tak dobře, Ondřej Rumo! Is dark and the moon is the only light we'll see. I won't be afraid, I won't be afraid, just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Ooh, stand by me, just as long as you stand by me. So darling, just as long as you stand by me. So darling, if the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea, well, I won't cry, I won't shed a tear, just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me, stand by me, just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me, by me, stand by me, by me, just as long as you stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me, by me, stand by me, by me, just as long as you stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me, by me, stand by me, by me, just as long as you stand by me, stand by me. So darling, darling, stand by me, by me, stand by me, by me, just as long
awesome as you stand. As you stand, stand by me. Stand by me. So darling, darling, stand, stand by me. Ne, to je úžasný, to a hrozně jako zábavný, ne? Ne, mě by to bavilo asi jako. Tak si to pojďte zkusit. No, já bych si tam rád trošku za to. Zkusíte ty zvuky? Ty zvuky, no. Ale... No. Hele, ještě. Já bych chtěl říct Tomáše ještě. On mně přijde malinko zasmičkovaný, abych ho z toho dostal právě. Já budu koukat. Ne, ne, to je, já to taky neumím. A ono se to člověk nahraje, ono se to opakuje, že jo. Ono se to opakuje. No a jak to zmáčknu, tak vy začnete dělat nějaký ten zvuk, který třeba ten, svůj ten, který vám šel, ten, nebo ten, který máte rád. Připravte si nějaký zvuk. Tak 3, 2, 1, teď. Dobrý. Slušný. To malinko jako když kape voda, ale... Dobrý. To máš teda. Ale... Počkej, až se zasmičku, jako. Už je to zasmičkovaný. Dobrý, já bych chtěl ještě pak nějaký. A jak dlouho to takhle hraje? Furt dokola. To kdybychom umřeli, tak to bude hrát. To hraje furt dokola. To tady zůstane prostě už. A tohle tak byste, jo. Tomáši, měl mít doma. Jo. No, to je na psychiku výborný. Zkuste teďka něco teda vy. Tak on mě kopíruje, ale... Kdo tam heká do toho? Co tam je to? A... Já si přiznám, že to jsou krkonošský pohádky teďka trochu. A... To je tam někdo? To jsem já, jo? To jsem já, tyhle. Sojka, já jsem Sojka, Sojka. Sojka, já jsem Sojka, já to teďka zkusím spojit v nějakou píseň, jo? No, jenom je, já ne, jo. No, spojte. Já ještě jeden zvuk, ať dáte. Dobře. Ještě jeden zvuk. Jaký? Jakýkoliv. Tak, a teď to udělejte něco. Hodlo ticho. Zvěděl. On se to rozjíždí. Tam je nějaká doba míň, nebo... Ne, a tak jede, jede, tak jede. No já jsem teď na konci dělal, že jako krhám. Na playback jako. Mně se chtělo zase dělat, že dělám to... Jak si to nechal nakonec mazaný, no. No a ještě jednou děkujeme. Ondřej Rumo! Děkuju.